jak jste viděl dnešní utkání? No, tak bylo to špatný z mé strany, bylo taky odevzdaný. Nezahrál jsem dobře, no, prostě. Co podle vás dnešní zápas rozhodlo? Tak jsem kazel hodně, on hrál dobře, celku tlačil mě. Rozhodlo, no. Jaký vás teďka momentálně čeká program v dalších dnech, měsících? Teďka uvidím, jestli se dostanu do debla tady, no, a pak ještě zkusím ty dva český futury. Po dvou porážkách s Dominikem Račkem, pardon, v Japonci na nic někdo nemůže v kvalifikaci narazit. Bylo to pro vás únava, když jste viděl tento los? No, tak ne, já bych si s ním klidně znova zahrál, ale nějak jsem to neřešil, ten los, no. Co jste si před zápasem s Eero Vasou z Finska o svém super zjistil? No, tak nic, jenom že má super jméno a jinak jenom jsem se podíval na ranking a to bylo všechno, no. Budete to startovat i ve 4 hře? Jo, zapsal jsem se s Štěpánem Rinkem, tak uvidíme, jestli se dostaneme. Dobře, tak děkuju.